Elektrické zařízení. Elektrické zařízení motorového vozidla zajišťuje bezpečný provoz vozidla na silnici. Řadíme sem zdroje elektrické energie, akumulátor dynamo, spotřebiče elektrické energie, spouštěcí a zapalovací zařízení. Dále elektrickou instalaci vozidla, rozvod, to je kabely, pojistky, zásuvky. Elektrickou výstroj, která se skládá ze signalizačních, kontrolních a pomocných zařízení a z osvětlovacího zařízení. S rozvojem motorových vozidel neustále rostou také požadavky na jednotlivá elektrická zařízení. Zdroje elektrické energie. Aby mohla elektrická zařízení vozidla pracovat, musí jim být dodán elektrický proud. Zdrojem elektrické energie u motorového vozidla jsou akumulátor a dynamo. Akumulátor. Akumulátor je zásobník stejnosměrného elektrického proudu. Zásobuje spotřebiče, je-li motor v klidu, a dodává proud spouštěči k roztočení motoru. Nemůže být však zdrojem trvalým. Proto jsou akumulátory motorových vozidel během jízdy, kdy pracuje motor vozidla, nabíjeny stejnosměrným proudem z dynama nebo z alternátoru. Principem akumulátoru, obrázek 27, je vratný chemický děj probíhající mezi deskami ponořenými do elektrolytu. Základem akumulátoru je článek. Článek se skládá z desek kladných, tyto jsou vyplněny kysličníkem olovičitým PbO2 a desek záporných, vyplněny olovem Pb. Dneska se používají i jiné akumulátory. Desky jsou vzájemně vystřídány. Aby se desky nedotýkaly, jsou mezi ně vloženy zvlněné a děrované separátory z plastické hmoty nebo z dýhy. Všechny desky kladné jsou v horní části spojeny společným pólovým můstkem se společným vývodem zvaným kladný pól, značíme plus. Všechny desky záporné jsou též spojeny společným pólovým můstkem zvaným záporný pól, značíme minus. Jednotlivé články jsou vloženy do nádoby akumulátoru zhotovené z tvrdé pryže nebo plastické hmoty, která je rozdělena na určitý počet samostatných komor. Komory mají na dně výstupky. O tyto výstupky se opírají jednotlivé články a vytvářejí pod nimi prostor pro usazování kalů. Každá komora je uzavřená víkem, které je utěsněno pomocí asfaltu. Ve středu víka je plnící otvor se zátkou, opatřenou odvětrávacím otvorem. Jednotlivé články jsou spolu spojeny článkovými spoji do série. To znamená, že je spojen kladný pól jednoho článku se záporným pólem druhého článku. Kladný pól prvního článku a záporný pól posledního článku jsou zesíleny a slouží k připojení svorek. Každý článek je naplněn elektrolytem. To je směsí kyseliny sírové H2SO4 a destilované vody H2O, tak, aby hladina elektrolytu přesahovala o 10 až 15 mm horní okraj olověných desek. Napětí nabitého článku je přes 2 V, měřeno voltmetrem, a hustota elektrolytu 1,286 tisícin gramů na centimetr krychlový, měřena hustoměrem. Má dosahovat 32 stupňů B. Čti bomé, takže budu číst bomé. Při posuzování akumulátorů jsou důležité dvě veličiny. První je napětí akumulátoru ve voltech, které je závislé na počtu článků. 3 články akumulátor 6 V, 6 článků akumulátor 12 V a tak dále.
Z udaného napětí akumulátoru vycházíme potom pro celou elektrickou instalaci na vozidle. Druhou veličinou akumulátoru, kapacitou, je schopnost přijímat a vydávat určité množství elektrického proudu po určitý čas. Kapacita je tudíž dána počtem a velikostí, činným obsahem desek v článku a měříme ji v ampérhodinách. U osobních automobilů používáme akumulátory o kapacitě asi 50 Ah, u motocyklů 14 Ah. Příklad. Akumulátor o kapacitě 50 Ah je schopen dávat proud 5 A po dobu 10 hodin nebo 2,5 A po dobu přibližně 20 hodin. Akumulátor se nabíjí v nabíjecích stanicích. Při provozu motorového vozidla se akumulátor dobíjí dynamem neboli alternátorem. Hustota elektrolytu se udržuje automaticky v potřebných mezích. Přesto však musíme o akumulátor pečovat, udržovat jej v čistotě a kontrolovat hladinu i hustotu elektrolytu. Vsuvka, to platí o těchto akumulátorech olověných. Dnes se používají bezúdržbové akumulátory. Také. Dynamo je trvalým zdrojem stejnosměrného proudu. Bývá zpravidla umístěno na přední části motoru a je poháněno klínovým břemenem od klikové hřídele motoru. Dodává proud všem elektrickým spotřebičům a současně dobíjí akumulátor. Činnost dynama, obrázek 28, zde. Činnost dynama je založena na principu elektromagnetické indukce. Vsuvka podobně jako elektromotor. Pohybuje-li se nějaký vodič v magnetickém poli, indukuje se, v závorce vzbudí se v něm elektrické napětí. Velikost tohoto napětí je přímo úměrná rychlosti otáčení, síle magnetického pole a délce vodiče. Ten vodič je, myslím, namotaný na cívce. Je tam velké množství namotaný dokola, tak si myslím, že to funguje. Pevnou částí je stator, vytvořený ze silnostěnné trubky o velkém průměru. Ke statoru jsou přišroubovány polové nástavce, na kterých je navinuto budící vinutí. Pohyblivou částí je rotor, to je pohybující se vodič, který je tvořen cívkami na jádrech z tenkých, vzájemně izolovaných plechů, upevněných na hřídeli. Vývody z cívek rotoru jsou připojeny k jednotlivým vzájemně izolovaným lamelám komutátoru, který mění střídavé napětí indukované ve vynutí rotoru na napětí stejnosměrné. Z komutátoru se proud snímá pomocí kartáčků. Vzniklý elektrický proud se vede přes vodič do regulačního relé. Hmotou vozidla se okruh uzavírá. Dynamo je na jedné straně uzavřeno komutátorovým víkem z kartáčky a ložiskem, na druhé straně břemenným víkem a ložiskem. Obě víka slouží k upevnění na motor. Na konci břemenného víka je naklínována na hřídel řemenička s lopatkami, která vhání vzduch na vynutí i komutátor a tím je chladí. Proud a napětí vzrůstají s rostoucími otáčkami rotoru dynama. Otáčky dynama jsou závislé na otáčkách motoru, které však nejsou stále stejné. Akumulátor a elektrické spotřebiče však potřebují stejnosměrnou dodávku elektrického proudu při stále stejném napětí. Tento úkol zabezpečuje regulační relé. Regulační relé má dvojí funkci. Udržuje napětí a proud v určitém rozmezí při proměnných otáčkách dynama a
připojuje a odpojuje dynamo od akumulátoru a elektrických spotřebičů. Regulační relé je montováno v samostatné skřínce, která se umísťuje většinou blízko dynama. O práci dynama a regulačního relé informuje řidiče tmavě červená kontrolní svítilna, umístěná na přístrojové desce. Nepracuje-li dynamo, motor v klidu při poruše, žárovka se rozsvítí a při správné funkci nabíjení zhasne. U novějších typů vozidel se používá alternátor, který ovšem vyrábí střídavý proud, který se musí usměrňovat. Laicky řečeno je to prakticky obdoba dynama. Spotřebiče. Spotřebiči nazýváme všechna elektrická zařízení ve vozidle, to je zařízení, která při své činnosti spotřebovávají elektrický proud. Patří sem především spouštěč neboli starter, zapalovací zařízení a signalizační, kontrolní, pomocné a osvětlovací zařízení. Spouštěč. Největším spotřebičem elektrického proudu na motorovém vozidle je elektrický spouštěč, obrázek 29 zde. Bývá zpravidla umístěn na boku zadní části motoru. Je to v podstatě stejnosměrný elektrický motor, napájený proudem z akumulátoru. Podle vsunutí nebo vysunutí ozubeného pastorku spouštěče do ozubeného věnce setrvačníku motoru rozeznáváme několik druhů spouštěčů. Nejpoužívanějším druhem u osobních automobilů je spouštěč s elektromagnetickým zasouváním pastorku. Zasouvání obstarává zvláštní elektromagnet pomocí dvouramenné páky. Po tomto zasunutí se spojí v komoře elektromagnetu přívodní kontakty vlastního spouštěče a ten se začne roztáčet. Spouštění, startování u vozidel Škoda 100 provádíme otáčením klíčku pod přístrojovou deskou na hřídeli volantu. Při spouštění je vždy velký odběr proudu z akumulátoru, proto spouštíme krátce, maximálně 5 vteřin. Jestliže motor nenaskočí, spouštění opakujeme asi za 30 vteřin. Zapalování motoru. Zapalování motoru je elektrické příslušenství zážehového motoru, které má rozhodující vliv na jeho výkon a ekonomický provoz. U zapalování elektrickou jiskrou se k zapálení stlačené směsi ve válci používá elektrické jiskry, která přeskočí na kontaktech elektrické svíčky. Dosažení této jiskry je zapotřebí vysoké napětí až 20 000 V. Napětí zdroje elektrického proudu akumulátoru je však značně nižší, 6 V nebo 12 V. Toto nízké napětí je tudíž nutno transformovat na potřebnou hodnotu. Dále je třeba toto indukované vysoké napětí rozdělit na jednotlivé válce. K tomu nám slouží bateriové zapalování, v závorce nejužívanější, které má tyto hlavní části. Akumulátor A, spínací skřínka B, zapalovací cívka C, rozdělovač D, zapalovací svíčka E. To je zobrazeno v té příloze, co chybí. Činnost bateriového zapalování. Celá soustava má 2 samostatné okruhy. Okruh nízkého napětí, primární, červená barva. Okruh vysokého napětí, sekundární, černá barva. Okruh nízkého napětí vychází z akumulátoru A, vodičem do spínací skřínky B. Zapneme-li klíček zapalování, proud prochází přes pojistku do zapalovací cívky C. Projde primárním vynutím cívky 1 a vodičem pokračuje do přerušovače 1213, jenž je paralelně zapojen s kondenzátorem 14 a odtud na hmotu vozidla. Hmotou vozidla se vrací do akumulátoru
Hmota vozidla se míní zřejmě karoserie. Hmotou vozidla se vrací do akumulátoru. V okamžiku přerušení primárního okruhu, závorce proudu, přerušovačem se v sekundárním vynutí 2 zapalovací cívky indukuje proud vysokého napětí. Indukovaný proud vysokého napětí vystupuje speciálním zapalovacím kabelem se silnou izolací ze středu zapalovací cívky C přes průchodný odrušovací odpor do středu hlavice 15, víčka rozdělovače. Zde se přes pružinku a uhlík 16 převádí na otáčející se ramenko, palec, rozdělovače 10. Ramenko rozděluje vysokonapětivý proud přes zapalovací kabely s kabelovou koncovkou na jednotlivé svíčky válců v určitém předem daném neměnném pořadí. Hlavní části. Zapalovací cívka C slouží k přeměně nízkého primárního napětí na napětí vysoké sekundární. Je to v podstatě transformátor, který se skládá z jádra 3, vynutí primárního 1 silný drát a vynutí sekundárního 2 slabý drát. Jádro i vynutí jsou pak zalita zalévací hmotou 5 ve válcovité nádobě 4 plášti, která je nahoře uzavřena vikem s jednotlivými kabelovými vývody. Označení vývodů zapalovací cívky je provedeno podle normy takto. 15 přívod od zdroje, akumulátoru přes spínací skřínku, 1 spojení s přerušovačem, 4 střední vývod je určen pro vysokonapěťový přívod k rozdělovači. Zapalovací cívky se vyrábějí pro určité primární napětí 6 V nebo 12 V. Nelze je proto používat pro jiné napětí. Zapalovací cívka se nevyžaduje Zapalovací cívka nevyžaduje prakticky žádné ošetřování. Avšak vzhledem k vysokému napětí vyžaduje dokonalou impregnaci. Proto vlhko nebo voda bývají nejčastější příčinou její špatné funkce. Rozdělovač D je nejdůležitější součástí akumulátorového zapalování, neboť obsahuje v sobě 3 ústrojí: přerušovač proudu, rozdělovač proudu, regulátor předstihu zážehu. Rozdělovač se skládá ze základního tělesa pouzdra, složisky a držáku rozdělovače 23. Kos. Hřídel pohonu rozdělovače 6 je obvykle poháněn přes ozubené soukolí od vačkové hřídele motoru. Přerušovač proudu se skládá z pohyblivého ramenka 13, ovládaného vačkou přerušovače 9 a z pevného ramenka 12, upevněného na základní desce 11. K vačce přerušovači 9 je pohyblivé ramenko 13 přitlačováno pružinkou. Pohyblivé ramenko přerušovače 13 i při chodu motoru neustále sleduje tvar vačky 9 a tak dochází k přerušování primárního okruhu. Vačka přerušovače 9 se maže olejem pomocí plsti 17. Vzdálenost mezi rozevřenými kontakty, obrázek 30, zde, to je asi 4 desetiny milimetru, musí být přesně dodržena. Jinak zapalování pracuje špatně. Materiálem pro kontakty většinou wolfram. Seřizování se provádí posunováním pevného ramenka přerušovače, které je zajištěno šroubkem. K měření vzdálenosti používáme speciální listové měrky. K čištění kontaktu je nutno použít pilníček. Kondenzátor 14 chrání kontakty přerušovače před jiskřením
a opalováním. Je to v podstatě malý váleček, vzduchotěsně uzavřený, uvnitř naplněný účinnou hmotou, na jehož pouzdře je připevněn jeden vývod. Druhý vývod je ohebným vodičem s naletovaným okem. Nejčastější závadou kondenzátoru je jeho zkrat nebo přerušení. Vadný kondenzátor se musí vyměnit. Rozdělovač proudu. Na základní těleso rozdělovače 15 je připevněna 2 pružinami hlavice 16, která má v dosedací části takovou úpravu, jež znemožňuje zaměnit její polohu na tělese. Do středu hlavice rozdělovače se provádí vysoké napětí od zapalovací cívky a přes pružinku a uhlík 16 se převádí na otáčející se ramenko 10 palec, zhotovené z izolační hmoty. Ramenko rozdělovače je nasazeno na vybrání vlastní vačky 9. Otáčením ramenka se napětí převádí na jednotlivé kontakty hlavice a odtud zapalovacím kabelem k příslušným zapalovacím svíčkám E. Je to složitý pro mě. Regulátor předstihu zážehu. Vzhledem k rychlosti hoření a jakosti paliva je nutné, aby zapalovací svíčka zapalovala stlačenou směs dříve, než píst dojde do horní úvrati. Této potřebě říkáme předstih zapalování. To se děje nastavením tělesa rozdělovače do základní polohy, předepsané výrobcem vozidla. Základní nastavení však nevyhovuje různým pracovním režimům motoru. Proto je u moderních rozdělovačů ještě odstředivý a podtlakový regulátor předstihu. Odstředivý regulátor předstihu je umístěn pod základní deskou přerušovače 7. Skládá se ze 2 závažíček 8, která se otáčejí kolem pevných čepů základní desky a 2 pružin, uchycených na jedné straně na čepy základní desky. Na druhé straně jsou uchyceny na čepy volné vačky. Čím větší jsou otáčky motoru, tím větší odstředivá síla působí na závaží regulátoru. S růstem odstředivé síly přemohou závaží regulátoru sílu pružin a pohyb se převádí na vačku přerušovače, která se natáčí ve směru svého otáčení. Předstih se zvětšuje. Při klesajících otáčkách se naopak předstih zmenšuje. Rozsah natočení vačky je dán výřezem v základní desce regulátoru, do něhož zapadají kolíky vačky. Podtlakový regulátor předstihu je závislý na tlakové hladině vzduchu v psacím potrubí motoru. Je připevněn z boku na základní těleso rozdělovače. Zakládá se z tělesa podtlakového regulátoru a víka podtlakové komory se seřizovacím šroubem a maticí 21. Mezi nimi je membrána 18 s pružinou 20. Podtlaková komora je vývodem 22 a trubičkou spojena s karburátorem. Přípojka je těsně u škrtící klapky. Průhyb membrány 18 se pomocí táhle 19 přenáší na základní desku přerušovače. Základní deska se natáčí vždy proti směru otáčení vačky přerušovače. Odstředivý a podtlakový regulátor v předstihu zapalování pracují zcela automaticky, nezávisle jeden na druhém. Výsledný předstih je v daném okamžiku nastaven podle otáček a zatížení motoru. Rozdělovač udržujeme v čistotě. Nečistoty a hlavně voda mohou zapalování úplně vyřadit z činnosti.
Odrušovací odpory omezují rušivé vlivy, jiskření v zapalování na příjem rozhlasu a televize ve vozidle i v jeho blízkém okolí. Jsou předepsány vyhláškou a nesmí být odstraněny. Zapalovací svíčka, obrázek 31 tady. Má elektrody, mezi kterými se ve vhodném okamžiku přeskočí jiskra a zapálí stlačenou směs. Svíčka se skládá z kovového válce na jednom konci opatřeném závitem M14 nebo M18 a vnější elektrodou. Středem tohoto válce prochází druhá vnitřní elektroda, která je v keramické izolaci. Svíčky se rozlišují podle takzvané tepelné hodnoty, odolnost vůči teplu. V běžné praxi používáme takzvané širokorozsahové, teplé a studené svíčky. Teplá svíčka označená například 14-5 méně odolává zahřátí a proto je při práci v motoru teplejší. Je vhodná pro provoz v zimním období a pro motory méně namáhané. Používá se též u motorů více opotřebených, kde dochází k častějšímu zakarbonování svíček. Studená svíčka, označená například 14-7, dobře odolává zahřátí a zůstává studenější. I při práci ve velmi namáhaném motoru používá se například ve Škodě 100. Zapalovací svíčky označené Z, velké Z, například 14-5 velké Z, jsou určeny pro dvoudobé motory. Svíčka je upravena tak, aby byla výměnná. To znamená, že po upotřebení ji vyšroubujeme, nahradíme novou. A před tím vyšroubováním je třeba ten prostor vyčistit, to je moje vsuvka, aby to nezapadalo ty nečistoty do válce, jako se to stalo mně. Vzduchem to čistěji, vzduchovou pistolí, co vím. Dál. Keramický izolátor vhodně volené tepelné hodnoty svíčky má po vyjmutí z motoru barvu cihlově červenou a elektrody svíčky jsou kovově šedé, neopálené. Zapalovací svíčky čistíme ocelovým kartáčkem. Vůle mezi elektrodami svíček se seřizuje přihnutím vnější elektrody na vzdálenost 60 až 80 mm. Druh svíčky pro každý motor předepisuje výrobce. Pořadí zapalování. Chod spalovacích motorů musí být klidný a vyvážený. Toho se dosahuje mimo jiné i správně voleným pořadím zapalování. Vzhledem k pořadí pracovního zdvihu jednotlivých válců. Ustálila se určitá nejvýhodnější pořadí zapalování. Například u čtyřválcového motoru Škoda 100 je toto pořadí zapalování. První, třetí, čtvrtý, druhý. Je v zájmu řidiče, aby bezpečně znal pořadí zapalování motoru svého vozidla. No, to nevím proč. Kdo to zná? Elektrická instalace vozidla. Elektrická instalace vozidla, v závorce kabeláž, se provádí takzvaně jednovodičovým způsobem. To znamená, že jeden vodič je nahrazen kovovými částmi, v závorce kostrou vozidla, tedy karoserii asi, vsuvka. Vzhledem k umístění ovládacích mechanismů vozidla, které je v současné době dáno levostranným řízením, jsou vodiče od jednotlivých přístrojů a ovládacích prvků sdruženy v jeden svazek. Takto upravený svazek vodičů se vsunuje vždy do izolační trubice, která je na vhodných místech přichycena ke karosérii. Tam, kde vodiče procházejí kovovými částmi, v závorce nebezpečí zkratu, musí být průchodné otvory opatřeny izolačními průchodkami. K tomu, aby byl zabezpečen plynulý elektrický tok a nedocházelo k velkým přechodovým odporům, jsou jednotlivé konce vodičů letovány.
Pro vzájemné spojení používáme zásadně svorky nebo kabelová oka, která se připevňují pomocí šroubů. Kabelová oka nebo svorky musí být na konce vodičů přiletovány. Jednotlivé vodiče elektrické instalace vozidla jsou od sebe odlišeny podle účelu a použití barevným provedením ochranné izolace. U některých motorových vozidel jsou na koncích jednotlivých vodičů nasunuty štítky s jednotným číselným označením odpovídajícím platným mezinárodním kódům. Pojistky. Jistí jednotlivé obvody elektrické instalace vozidla. Většinou používáme válcových pojistkových vložek, které jsou provedeny pro jednotlivé druhy napětí 6 V 12 V a jsou uloženy v pojistkové skřínce. Dojde-li ke zkratu či jiné poruše, přepálí se tavný drátek v pojistce a tím se zabrání nadměrnému zahřívání vodičů, případně poškození elektrického spotřebiče a v neposlední řadě i požáru vozidla. Při hledání poruchy v elektrické instalaci vozidla vždy prvně překontrolujeme stav pojistek v pojistkové skřínce a špatné nahradíme novými. V žádném případě při jejich opravě či náhradě si nepomáháme drátkem, hřebíkem, mincí a podobně. Zásuvky. U některých typů osobních vozidel se vyskytují i zásuvky pro montážní svítinu, holicí strojek a podobně. Jsou většinou umístěny pod přístrojovou deskou. Elektrická výstroj. Elektrická výstroj slouží pro jasnou a jednoznačnou informovanost řidiče i každého účastníka silničního provozu, což přispívá k větší bezpečnosti silničního provozu. Elektrickou výstroj můžeme rozdělit do těchto skupin. Signalizační zařízení, kontrolní zařízení, pomocné zařízení, osvětlovací zařízení. A signalizační zařízení. Nezbytná pro provoz motorového vozidla jsou ukazatele směru, brzdová světla a houkačka. Ukazatele směru. Každé motorové vozidlo musí být opatřeno podle normy ČSN předepsanými ukazateli směru. Je to jediné světlo, které může být na motorovém vozidle přerušované. Příkon každého z nich musí být nejméně 15 W. Přerušování světel zajišťuje samostatný funkční celek, přerušovač, v toleranci 90 až 30 rozsvícení za minutu. Přerušovače jsou buď bimetalové nebo tranzistorové. Ukazatele směru uvádíme do činnosti přepínačem, který současně provádí volbu pravé nebo levé strany. Přepínač je obvykle umístěn přímo pod volantem. Činnost ukazatele směru lze sledovat opticky pomocí kontrolního světla na přístrojové desce vozidla. Brzdová světla jsou rovněž předepsána normou ČSN. Každé motorové vozidlo musí být povinně vybaveno jedním nebo 2 brzdovými světly červené barvy, které se musí rozsvítit, kdykoliv je uvedena v činnost provozní brzda. Nejmenší příkon žárovek je opět 15 W. Rozsvícení světel je ovládáno příslušným spínačem, který je buď mechanický nebo kapalinový. Houkačka má být umístěna na voze tak, aby její zvuk nebyl zbytečně zeslabován nevhodným krytem, karoserii a podobně. Nemá být vystavena přímému vnikání nečistot. Intenzita zvuku je předepsána ČSN a měří se v decibelech. Nejrozšířenějším druhem u nás je houkačka elektrická, vibrační. Její princip spočívá v elektromagnetickém rozkmitání ozvučné desky. Příslušným regulačním šroubem lze nastavit intenzitu zvuku. Kontrolní zařízení. Kontrolní zařízení je v podstatě signalizační zařízení umožňující jednodušší a pohodlnější obsluhu.
Sem patří například kontrola rozsvícení dálkových a směrových světel, kontrola brzdového systému, v závorce minimální hladiny brzdové kapaliny, konec závorky, kontrola nabíjení, mazání a chlazení motoru, kontrola zásoby pohonných hmot a další. Signalizační zařízení každé skupiny má svoji předem určenou barvu kontrolního světla, které musí být provedeno tak, aby ve dne jasně a spolehlivě informovalo a v noci neoslňovalo. Umístění, provedení a rozsah tohoto zařízení závisí vždy na výrobci vozidla. K základní informaci poslouží barevná příloha, kterou nemám, 5, přístrojová deska Škoda 100, nic. Pomocná zařízení. Do této skupiny patří stírače a ostřikovače čelních skel, větrání, topení a varovná světla pro případ poruchy nebo havárie. Stírače se používají pro zlepšení viditelnosti za deště, mlhy či sněžení. Je to v podstatě stírací raménko, které je v horní části opatřeno měkkou pryžovou vložkou a poháněno elektrickým motorkem. Zapínání a vypínání se děje pomocí spínače na přístrojové desce. U novějších vozidel se doplňují stírače ještě ostřikovačem čelního skla. Stisknutím tlačítka se buď mechanickým nebo elektrickým čerpadlem pomocí trysky vstříkne do středu dráhy raménka stírače proud vody. Stírač pak v několika kyvech očistí přední sklo. A dneska to máme běžně i na zadních sklech vsuvka. Taky se to dělalo na světla a už se to myslím nedělá. Nevím proč. Dál. U novějších vozidel se doplňují stírače ještě odstřikovačem. Ano, to jsme četli. Větrání a topení. K zajištění vhodného prostředí pro řidiče a cestující za různých klimatických podmínek slouží větrání a topení. Větrání v létě zajišťuje motorek s ventilátorem, který nasává vzduch přes vložku čističe z ovzduší. V závorce u Škody 100 pravá zadní mřížka chladivého otvoru, konec závorky, a žene jej přes vypnuté topení do prostoru vozidla a je rozváděno na potřebná místa. Topení, v závorce v zimě, probíhá obdobně, avšak s tím rozdílem, že je do topného tělesa otevřeme pomocí vodního ventilu přívod teplé vody z motoru. Ventil je ovládán páčkou a bovdenovým lankem ze střední konzoly vozidla. Vzduch, který pak proudí přes ohřáté topné těleso, se zde ohřeje a vniká do prostoru vozidla. Do kabiny. Větrání a topení zapínáme spínačem, který je umístěn na přístrojové desce. Při údržbě pravidelně čistíme vložku čističe vzduchu. Varovná světla se zapínají samostatným spínačem na přístrojové desce. Při zapnutých varovných světlech blikají současně všechny blikače na přídi i na zádi vozidla. Přední, zadní, pravý, levý, všechny 4. Osvětlovací zařízení. Každé motorové vozidlo pohybující se po komunikacích musí být podle ČSN vybaveno osvětlovací soustavou vozidla, která se skládá z jednak obrysových a koncových světel, potom osvětlení státní poznávací značky, potom tlumených a dálkových světel. Obrysová světla musí být barvy bílé o stejné intenzitě. Jejich světlo nesmí být přerušované. Jsou umístěna souměrně po obou stranách na přídi vozidla. Nejčastěji jsou sloučena s tlumenými a dálkovými světly ve světlometech. Koncová světla jsou barvy červené a jsou umístěna na zádi vozidla. Pro jejich umístění platí stejné podmínky jako u vozidel u světel obrysových.
Osvětlení státní poznávací značky musí být světlem barvy bílé, a to tak účinné, aby dostatečně osvětlilo státní poznávací značku. Tlumená a dálková světla. Tlumené a dálkové světlo je možno sdružit v jeden celek. Instalace však musí být provedena tak, aby nebylo možno zapnout obě světla současně. Pod pojmem tlumené světlo rozumíme světlo určené pro jízdu po dostatečně osvětlené jízdní dráze nebo při setkání motorových vozidel, kdy má být vzájemné oslnění řidičů vyloučeno. Dálkové světlo je pak světlo s velkým dosahem pro jízdu motorového vozidla na neosvětlené nebo nedostatečně osvětlené jízdní dráze. Při rozsvícení dálkového světla se musí rozsvítit modré kontrolní světlo v zorném poli řidiče, obvykle v přístrojové desce. Barva vlastního světla může být bílá nebo žlutá, nikdy však přerušovaná. Nesmí být přerušované. Obě tato světla, to je tlumená a dálková, jsou konstrukčně řešena jako světlomety. Nejdůležitějšími části světlometu obrázek 32 je žárovka, parabolické zrcadlo a ochranné sklo. Žárovka pro tlumené a dálkové světlo je dvouvláknová. Vlákno uložené blíže patici žárovky je pro dálkové světlo. Světlomet vrhá intenzivní světlo z celého zrcadla, paraboly. Vlákno uložené podélně ve stínící misce je pro tlumené světlo. Světlomety a žárovky jsou normalizovány a upraveny tak, aby nebylo možno nasadit žárovku do nesprávné polohy. Osvětlovací zařízení vozidla uvádíme v činnost přepínačem, umístěným na přístrojové desce vozidla. Zapnutím do prvé polohy zapínáme současně obrysová a koncová světla, včetně osvětlení státní poznávací značky. Zapnutím do druhé polohy zapínáme světla tlumená. Zvláštním přepínačem, který je způsoben buď na levou nohu nebo pravou ruku, přepínáme na světla dálková a naopak. Seřizování světlometů. Správné seřízení světlometů je základní podmínkou bezpečného a plynulého provozu na silnicích v noci. Proto je třeba nejméně jednou za rok nechat v odborném autoservisu seřídit správnou činnost světel. Pro řidiče je normou ČSN nařízeno mít v záloze u vozidla po jednom kusu každé žárovky, v závorku pojistky od každého použitého druhu. Elektrické zařízení a výstroj motocyklů se od příslušenství a výstroje automobilů neodlišuje. Některá zařízení jsou však v podstatě zjednodušena. Závěrem. Každé motorové vozidlo je vybaveno elektrickým zařízením, sloužícím k výrobě a akumulaci elektrického proudu, dále spouštěcím a zapalovacím zařízením. U zapalování u víceválcových motorů se děje v přesně stanoveném pořadí. Zdrojem elektrického proudu je akumulátor a dynamo při chodu motoru. Ostatní zařízení jsou spotřebiče. Největším z nich je spouštěč. Elektrický proud je rozváděn vodiči a hmotou vozidla. Zejména elektrická výstroj vozidla má velký význam pro bezpečnost silničního provozu. Ty světla, blinkery, kontrolky. Při ošetřování elektrické instalace věnujeme pozornost hlavně akumulátoru, dobrému upevnění a neporušenosti izolace vodičů. Všechny stroje a spotřebiče elektrického proudu chráníme před nečistotami, vlhkostí a vodou. Otázky a úkoly. Vyjmenujte a popište hlavní části akumulátoru a zásady jeho správné údržby. Popište a vyjmenujte hlavní části dynama a k čemu slouží regulační relé. Popište a vyjmenujte hlavní části
elektrického spouštěče. Jaký je pořad zapalování u čtyřválce Škoda 100? Popište hlavní části a funkci bateriového zapalování. K čemu slouží odrušovací odpory a zapalovací svíčka? Jak je provedena elektrická instalace vozidla? Popište, co patří do elektrické výstroje vozidla.